Starověké artefakty a ruiny po celém světě přiměly mnoho vědců k otázce, zda je v současnosti naše přijímané chápání prehistorie správné. Zde je pohled na některé příklady, které hodily vidle do starého paradigmatu a dodnes zůstávají nevysvětlené. Zdá se, že vykazují důkazy o prehistorických civilizacích mnohem vyspělejších, než vědci považovali za možné. Některé stavby byly ponořeny, jak hladina moří stoupala a pevniny klesaly na dno v průběhu tisíciletí. Bosenská pyramida. Když byla v roce 2005 poprvé objevena obrovská bosenská pyramida 25 mil severovýchodně od Sarajeva, vědci mohli změřit pouze stáří vrchní vrstvy půdy, která ji pokrývala, což je asi 12 000 let. Během poslední dekády dva italští archeologové, doktor Riccardo Bret a doktor Niccolo Visconti, extrahovali organický vzorek z této uměle vyrobené kamenné struktury a dokázali uhlíkově datovat stáří pyramidy na 25 000 let, asi o 20 000 let starší než sumerská a babylonská civilizace, o kterých se věří, že patří mezi nejstarší na světě. Doktor Semir Osmanagić, výzkumník pracující na bosenské pyramidě, řekl: organické materiály nalezené na pyramidě Slunce a biologická analýza nám říkají, že pyramidy jsou starší více než 12 500 let, nejstarší na planetě. Jelikož byla pyramida pokryta půdou a vegetací, lidé ji dříve nazývali kopec vysoko, dokud uvnitř nebyla objevena uměle uložená skála. Zatímco mnoho místních vědců podporovalo Osmanagićovu teorii, existují i skeptici. Geolog z Bostonské univerzity Robert Schoch, který na místě strávil 10 dní, řekl v roce 2009 časopisu Smithsonian, že pyramida je přírodní útvar. Paul Heinrich, archeologický geolog z Louisianské státní univerzity, souhlasil. Heinrich v publikacích řekl: formát terénu, který Osmanagić nazývá pyramida, je ve skutečnosti docela běžný. Ve Spojených státech se jim říká flatirons a na západě jich vidíte spoustu. Enver Buza, geodet ze Sarajevského geodetického institutu, uvedl v článku, že pyramida je orientovaná na sever s dokonalou přesností. Někteří říkají, že pyramidový debakl byl využit pro politické cíle. Göbekli Tepe, Turecko. Göbekli Tepe tvoří masivní kamenné megality, které se datují před Stonehenge asi o 6 000 let. Archeolog Klaus Schmidt se domnívá, že se jedná o nejstarší lidskou modlitebnu, nejméně 11 000 let starou, postavenou v době, kdy podle vědců lidé ještě nevyvinuli zemědělství. Archeolog Stanfordské univerzity Jan Hodr řekl časopisu Smithsonian, že prehistorické stavby v Göbekli Tepe v Turecku by mohly změnit pohled vědy na prehistorického člověka. Datování je jasné, o tom není pochyb, řekl Schmidt v rozhovoru pro rádio Red Ice Creation. Díky kombinaci uhlíkového datování a využití stáří okolních struktur je Schmidt přesvědčen, že Göbekli Tepe je nejméně 11 000 let starý. Překvapivým faktem je, že jsme nečekali,
že by společnost lovců a sběračů byla schopna řídit takovou operaci a přepravit megality, řekl. Podle článku publikovaného Smithsonian z roku 2008 Schmidt a jeho tým pomocí radaru pronikajícího do země určili, že nejméně 16 dalších prstenců megalitu zůstává pod zemí na ploše 22 akrů. I za 50 let od nynějška zůstane mnoho práce s vykopáváním. Na megalitech jsou vyryty obrázky supů, vodního ptactva, pavouků a dalších tvorů. Yonaguni monument, japonská Atlantida. Někteří věřili, že byla postavena před více než 8000 lety, před poslední dobou ledovou, kolosální kamenná stavba u pobřeží japonského ostrova Yonaguni. Byla uváděna jako důkaz, že vyspělá kultura vzkvétala tisíce let předtím, než říkají současné učebnice. Poté, co ji v roce 1987 objevil potápěč, zkoumali strukturu britský novinář Graham Hancock a profesor Masaki Kimura z Ryukyusu v Okinavě. Oba se shodli, že lidé jej buď postavili od nuly, nebo upravili přírodní útvar, aby vytvořil strukturu. Vypadá to jako památník, řekl Hancock BBC. Má velmi zajímavé vlastnosti. Do boku má vyříznutou řadu schodů a teras. Je orientován na světové strany. Je obrácen přímo na jih. Před sebou má hluboký východozápadní rys. Nese všechny znaky navržené, ceremoniální, rituální nebo náboženské památky. Šoch, stejný skeptik, který komentoval bosenskou pyramidu, nesouhlasí. Řekl BBC, že části toho vypadají, jako by byly vytvořeny člověkem, ale způsob, jakým se skála přirozeně rozděluje, mohl způsobit útvar. Myslím, že by to mělo být považováno za primárně přírodní strukturu, dokud se nenajde více důkazů o opaku. V žádném případě však nemám pocit, že jde o absolutně uzavřený případ, napsal v roce 1999 v novinách. Galilejské jezero, Izrael. Na dně izraelského jezera Kinneret, známého také jako Galilejské jezero, leží masivní, záhadná stavba, která může být stará více než 9,5 tisíce let. Danny Nadel, archeolog z univerzity v Haifě, zkoumal objev. Je to velmi záhadné, je to velmi zajímavé, ale podstatou je, že nevíme, z jakých dob to pochází. Nevíme, s čím si to máme spojit a neznáme jeho funkci, řekl pro Fox. Víme jen, že je tam něco obrovského a je to neobvyklé. Vykopávání místa by mohlo stát stovky tisíc dolarů, uvedl zpravodajský server. Bimini Road. Existují dva tábory vědců, který stojí tváří tvář tomu, zda je tato podvodní stavba přírodní nebo umělá. Je známá jako Bimini Road a poprvé byla objevena u pobřeží Baham v roce 1968. Jeden tábor se obejde bez konvenční moudrosti, že vyspělá civilizace se objevila asi před 5000 lety a tvrdí, že 12 až 19 tisíc let stará podvodní silnice je vytvořena člověkem. Psycholog dr. Greg Little, z něhož se stal průzkumník, spolu s archeologem Williamem Donatem, provedli na místě několik zdokumentovaných ponorů. Donato e-mailem The Epoch Times vysvětlil, že řada kamenů tvoří vlnolam.
postavený na ochranu prehistorického osídlení před dopadem vln. Donato a Little během svých ponorů zjistili, že struktura je vícevrstvá a obsahuje podpěrné kameny, které tam podle nich museli umístit lidé. Dodali, že našli kotevní kameny s vyřezanými otvory pro lana a nejméně u jednoho kamenu, později analyzovaného na univerzitě v Coloradu, bylo zjištěno, že má stopy po nástrojích, řemeslném tvarování, funkčním opotřebení a erozní rysy podobné schodům. Little napsal ve svém článku z roku 2005, že analýza aktivace neutronů porovnávala kameny na pobřeží s kameny Bimini Wall, což odhalilo, že kamenné zdi měly méně stopových prvků, což naznačuje, že byly vytvořeny jinde a transportovány na toto místo. Doktor Eugen Shin, geolog v důchodu, který 30 let pracoval pro US Geological Survey, říká, že Bimini Road je vytvořená plážovými kameny, kde místní klima způsobuje, že písek a další materiál na pobřeží se poměrně rychle stmelují do skály, což znamená, že památka byla pokryta vodou, jak stoupala hladina moří.